Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa, kde se spolu podíváme na novou barevnou podzimní kolekci Nechtomania. Tak jako první tady máme Courage, krásná tyrkysovo-modrá. Tahle barvička stačí natřít na jednu vrstvu. Tak jako další barvičku tady máme Self Love. Ta je krásně perleťová. Tady bych řekla, že opět bude stačit jedna vrstva a pokud by tam někdo měl vidět tahy štětcem, tak po vytvrzení stačí jenom tím štětcem od barvy stáhnout trošičku nějaký ty tahy od toho štětce. Jinak si myslím ale, že se nanáší i tak krásně a dá se nanést i bez těch tahů. Další barvička je Shy. Krásná světlonká tělová barva. Tady bych řekla, že bude stačit taky jedna vrstva. Kdo pracujete s našima bázema, tak doporučuji, i když budete dávat třeba barvičku, tak doporučuji namodelovat si ten nehet třeba barvou odstínem Diva, tou bází, a ono se vám potom dobře budou nanášet tyhle ty světlé barvy a nebudete muset dávat dvě vrstvy. A rovnou na výpotek. Další odstín je Confident. To je krásná, tmavě, taková fialková, ale není tmavší než Black Currant třeba. Tady bych jako určitě dala možná i tu druhou vrstvu, protože tyhle tmavší barvy je dobrý sjednotit tou druhou vrstvou, aby někde neprosvítal třeba světlejší proužek. Ale když to budete dělat na tu bázi, tak tam si myslím, že by stačila i ta jedna vrstva. Chci si to s tím pohrát, aby dobře kryla. Barvička Moody. Další tělová barva, moc krásný, příjemný odstín, na ruce vypadá úplně nádherně. Tady tu barvičku určitě můžete nanést jenom na jednu vrstvu. Krásně se s ní pracuje, má úplně superovou konzistenci. Další odstín je Spoky, takováhle oranžová, je taková trošku tlumenější, on ten foťák ji vždycky vezme víc sytější tu barvičku. Tuhle barvičku bych určitě dala na dvě vrstvy, aby se hezky sjednotil ten odstín. Odstín Lazy je zase jeden z tělových, ale je to spíš taková víc jakoby do hněda ta barvička. Řekla bych, že tuhle určitě můžete nanést na jednu vrstvu. A poslední je barvička Fearless. Takováhle krásná malinovo-tmavě červená.
Tak porovnáme si spolu ještě barvy s našima předchozíma barvama. Takže nejdřív máme Courage. Tak tady vezmu ty všechny modrý, co máme. Tak, Self Love, perleťová červená. Tady je Eve. Ta Eve je víc taková hnědo červená. Ta Self Love je taková zase růžovější. A pak tady byla ještě ta Winnie, ale ta je úplně taková do fialova. A když už to mám v ruce, vezmu rovnou Fearless. Tak tady vlastně Ava a Punch. Jo, je vidět, že ono takhle na tom videu to je fakt špatně vidět, ale naživo ta Fearless je opravdu taková malinová. Ava je taková zase oranžovo-červená a Punch je vyloženě hodně taková višňová, vínová. Ještě koukneme Audrey, ta je víc červená. Tady máme potom ještě Lottie, to je taková tmavší zase. Debbie, tak to je úplně svítivá. Tak, barvička Shy. Tak tady je Willow, Naked, Piper, Rowan, Nice. Tady už jsou hodně světloučky, takže tady už to není podobný. Tak tady vezmu Moody, Naked, Piper. Jo, tady je vidět, že tyhle jsou hodně světlý. Koukneme tady. Tam jsou třpitivý a ještě byly tady takhle ty hnědý oproti Milou, Honey. Tak, když ještě mám ty hnědý, vemu Lazy. Ta je taková víc dohnědá. Takže to tady určitě není. Takovouhle barvičku, ta nám chyběla. Spooky, Julia, Pumpkin, Willow. Každá barva je prostě úplně jiná, akorát, že to video to moc nezachytí. Ta Willow je taková teplejší, jakoby dohněda už a ta Spooky je vlastně taková oranžovější, ale není tak sytá jako Pumpkin nebo Julia. Je taková tlumenější. Ono na tom videu se takový trošku sytější o kousek. Tak a poslední je Confident. A tady je to teď krásně vidět, jak jsem jí zvedla, že tady je Black Currant a Ella. Ještě kouknu. Tady už jsou potom ty růžový, takže tam už žádná takhle tmavší fialová vlastně není. To je pro dnešek všechno a mějte se krásně.